Ahoj, jsem Aki a dneska zase máme tady simíky a dneska tady na začátek musíme nechat vyrůst naší Kassandru, protože jsem to minule zapomněla, takže teďka to musíme udělat jako první. Máme tam svíčky a hned ji necháme vyrůst, protože, no, nebudu kecat, chci, abychom se jí zbavili. Ne, dělám si srandu, která by byla větší. Někdo mi tam psal, jestli si budeme pořizovat i druhý dítě. To mě vedla taková myšlenka k tomu, proč vlastně v simíkách potřebujeme další děti. Že jako jedno stačí, že jako chápu, že jako normálně jako v klasickém životě každý by si přál většinou dvě, protože si myslíte jako, že si budou víc rozumět a takhle, ale tady to je celkem zbytečný a možná já zůstanu u toho jednoho kvůli tomu, za prvý, že to není větší zápřah a za druhý, když už nám vyrostou, tak už bych musela furt mít ty rodiny dvě u sebe, což se mi jako nechce, když už tak musela jednoho odstěhovat a jednoho nechat a stejně bych hrála zase to jenom jednoho. Takže i když jako já jsem chtěla multifunkční rodinu, co? To je vřetí. No, ještě uvidíme. Co tam dáme? Já vždycky mám ráda, když jsou jakože tvořivý, veselý, aktivní, no prostě hodný, jo, jednoduše. Kdo by nechtěl mít hodný děti? Já si myslím, že do budoucna si to přeje každej. Ráme, že bude dobračka. Každý chce mít hodný děti. Jo, zlý nikdo nechce, takže nebuďte zlý, ale buďte hodný a pomáhajte rodičům. Máme krásnou zrzinu, jakože fakt moc hezká holčina. Myslím si, že se nám jako povedla. Sice má náběh na to být mořskou panou, jo, ale já bych ji tady udělala něčím jiným. Sice ještě nevím čím, ale něčím jiným ji uděláme. Určitě bych chtěla u ní zkusit jednu z věcí, tak bude zase upír, jo? Ale to až bude teda starší, protože teď, když je ještě dítě, tak je to takový nic moc. Ani nevím, jestli děti dají se proměnit. Jako když jakože se tak nenarodí, nebo že rodiče by je možná mohli proměnit, to nevím. Ale teďka to dělat ještě nebude, až bude maximálně teenager. Jediný co, tak bychom jí vlastně mohli tady trošku změnit ten pokoj. Obecně věcí na Kassandru už nepotřebujeme, jak to říct, no nepotřebujeme malý věci, jakože děti, jako pro děti, jo. Takže jí budeme měnit celý pokojíček. Samozřejmě bych jí tam jako něco nechala, jo, protože ono to je jako fakt hezký, si myslím, že jenom jí asi změníme postel. Já jí nebudu dávat nějakou jakože takovou tu klasickou, ale aby jsme si hezky vedli do té růžové barvy, jo. Takže bude mít krásnou růžovou postýlku, to zní divně, postel. Tohle jí tady necháme, možná bych jí to zvětšila, anebo bych jí dala tohleto křeslo, co tady máme tady taky. No nějaký to vymyslíme, že mi to stačilo takhle, ne, tohle dáme pryč a uděláme tam stůl pro studenty, ještě tak blbě řeknu. By mohla hezky studovat i při tom, co chodí do školy? Není to divně? Chci pořídit nějaký hezký růžový stůl. Jo, tohle bude ideálka. Když ono by se to hodilo, ono jako bych to mohla mít i takhle, že jo? Jako myslím si, že tudy lidi projdou, po případě tady tyhle ty dveře trošku popošoupnu. Jo. Tadle ten stůl ji takhle necháme. Tady dozadu bychom dělali nějakou kytku, aby se jako neřeklo, aby jsme zůstali stále u té tradice s těma kytkama. A dám jí nějakou asi jednoduchou židli, protože co si budeme asi, myslím si, že v jejich letech ještě nepotřebuje nějakou ultra skvělou židli, že tohle to mrňavý by stačilo, že jsme jí tam dali knihovnu, ne, to už to má vedle, to by vypadala až moc chytře. Dám jí tady i nějakou hezkou kytičku, ne kytičku, mně se strašně líbí tyhle ty, jo, to je strašně jakože hezký, dám jí to takhle na kraj. Ne, ještě otočit, prosím. Jo, takhle přesně. A nějakou kytku dozadu, pokud se tam teda vejde, samozřejmě bych jí tam mohla dát tohleto, jo, ale to je takový divný, si myslím. Nějakou, tohle už je moc velký, ne, tohle taky ultra obří, něco malýho, když už na stůl, ale dozadu by se mi taky jako něco líbilo, jako jo, protože tohle vypadá celkem cool. Není to i v jiný barvě. Týhletý světlý. Vypadá divně, co? To vypadá divně, to přiznávám i já, že to vypadá divně. Tohle vypadá dost taky divně. Žná krávu bychom jí tady mohli dát. Ne, nemůžem, dobře. To už je moc velký. Dobře. Takovouhle palmu jí tam dáme, trošku jí to bude zavazet v tom, zase ve výhledu. To je bída. Že bychom jí tady dali takovouhle stěnu. To není tak špatně, bohužel to nejde v světlý barvě. Jo, jde to ještě v bílý, ok, tak to dáme v bílém, ať to trošku tam ladí. Sice je pravda, že jako to tam úplně jako nesedí,
Hele, vypadá to asi zajímavě, jo. Ne, teďka jsem se naučila vytvářet trošku zajímavější baráčky, začala jsem se trošku věnovat i tomu stavění, jo. Jo, je to divný, ale v rámci možností by to šlo. Má takovou hezkou stěnu, jo, to je cool, si myslím. Vypadá to zajímavě. Vypadá to zajímavě. Jo. Kdo by nechtěl takovouhle stěnu, to vypadá cool. To bych možná mohla dát i do koupelny, to by vypadalo taky mega cool. Dobrý, dcera nám teda vyrostla, možná bychom jí měli trošku změnit její outfit, protože já chci asi, aby měla rozpuštěný vlasy, no ještě nevím, uvidíme, ale trošku změníme i oblečení, aby jo, ještě tady ten záchod bych mohla dát pryč, jo. Ten už nepotřebujeme, jako myslím si, že by se už na to nevešla. O, tak tyhle ty vlasy jsou moc krásný, to jí asi dám, to jsem asi ještě v životě nikdy nedávala, ale to, fakt tyhle vlasy vypadají moc hezky. Pravíme jí nejdřív teda vlasy, jo, ať se neřekne, bude mít třeba tohleto, tady bych se mohla mít nějaký svázaný, na spaní bys mohla mít třeba tohleto, jo, tohle ti nechám, do vody ti dáme třeba tohle, že jo, to už je jedno, tady ti dáme třeba takovýhle, jo, moc hezký. A tady ti dáme třeba culík. Dáme ti třeba culík. No ale vypadá, to je fakt mega cool. Teda upřímně, v reálu bych se s tím nechtěla srát, jakože to vytvářet na té hlavě, protože mě třeba upadají vždycky už ruce, když si sama dělám něco na vlasech, takže se těším, až někomu budu dělat něco na vlasech. A dáme jí asi jako na klasický nošení něco asi bobič, ať to vypadá jako hezky, ať nevypadáš tak jak neandertálec, to zní divně. Nechám jim třeba tohle, když ty boty jsou divný. Něco jako konversky, budem tomu tak říkat, ji necháme. Jo, tady bychom ti tam mohli vyměnit za šaty. Nějaký hezký šaty. Škoda, že tady ty holčiny nemají trošku hezký šaty. To je, si myslím, že oni furt přidávají šaty pro ty dospělí, ale pro tyhle ty malí, tak nic moc. Tady bychom ti mohli dát třeba soupravu, že jo, na spaní ti dáme třeba tohle, ne, tohle ti dáme. Malou jsme teda upravili, myslím si, že jsme vybrali věci úplně boží, že se jí to i hodí. Já teda, co jako budu doufat v to, že si malá zvykne na to, že naše máma je vlkodlak, protože táta jí stále jako moc nepřijal. Já jsem teďka nevím, co jsem chtěla dát, jo, aby se oblékla jinak. Že tohle je hrozný, aby si na ní jako trošku víc zvykla, víc přijala. Takže to budeme asi dneska zkoumat, jak je na tom naše dcera a jaký má k nám přístup. Samozřejmě bych ji chtěla víc k čemukoliv, na čem je právě třeba o dortech, to je jedno. Bude to ultra chytrý dítě. A říkám si, že by z ní možná byla dobrá. Ne, jakože, jak to říct? Jakože něco zajímavého, když jsme mořský pany, tak by se možná mohli být čarodějové, protože tam se nějak neměníme, takže to by možná teoreticky k tomu i šlo, že bychom byli jako dva v jednom, ale nedělalo by to jako brikula. Vypadá to, že když jsme probírali vlkodlaky, takže jí to jako nevadilo, dali jsme i rovnou i upozornit na tom, co je nevýhoda být upírem, kdyby teda chtěla být upír, že jo, což zatím nemáme v plánu, ale kdyby náhodou, že jo. Co určitě děláme, dneska je sobota, sice se rád nejde do školy, ale budeme chytrý student a uděláme si rovnou domácí úkoly do školy. Dobrý, očividně i Makanda sama o sobě si na sebe stále nezvykla, že je vlkodlakem, což jako bohužel jako jí asi jako nějak nepomůžu, bude se s tím muset smířit, protože nic jiného jí asi jako neporadíme. Naše Cassandra šla sama do vody? Ona úplně prostě tady před barákem, tady jsem ještě nechodila plavat, ale připravit brš. Že jsme chtěli něco chytat, jako určitě je fajn, že už má náklonost k vodě, protože co si budeme, to bude její, no prostě její přednosti. Takže ty si klidně plav, my se tady aspoň najíme v klidu s tátou. Samozřejmě se s tím musíme taky popovídat, že jo, o tom ohledně vlkodlaka. Tak tady je to moc hezký, jo. Rovno tam vidíte. Minule to moc dobře nešlo, dejme si Míkovi Vendelný více času ohledně toho, jako požádat o pochopení vlkodlaku, což je jako hezký, že to tam je i rovnou napsaný, že vlastně on to jako moc, ne že, no prostě nepřijal jednoduše, nebudu kecat, nepřijal to a není zrovna z toho nadšenej, ale to nevadí, já si myslím, že jako by to mohlo pomalu, ale jistě jít. Jo, jinak nevím, tyjo, to by se už proměnila ploutev. Ne, dítě jako ploutev nemůžete mít, okej, já už si to jako nepamatuju, že už jsem to dlouho neměla. Takže super, že to aspoň víme. Dneska v práci nejsme, což je jako dobrý, ale zase se starat jenom o vlkodlaka je takový jako, no jako upřímně moc se mi jako nechce. Rostmívání, třetí, jasně, přečti si knížku.
vlastně co tady furt mám, zažít úplněk, ten ještě nemáme sakra, kdy máme to úplněk, dorůstající půlměsíc, aktivity související s atletikou, rychleji vylepší dovednost, a tím pádem možná zítra, jako další den, by mohl být úplněk konečně. Sakra, my budeme zuřit. To není moc dobře, že budeme zuřit. Měli bychom jít pryč, protože to není zrovna jako dvakrát dobrý, když ještě tady jakoby náš Vendelin se s tím nesmířila, já budu za chvíli zuřit. To by se možná měli jít do lesa, protože aspoň mě neuvidějí, když budu zuřit a budu mít klid na to si vylepšit další dovednosti, protože je dobrý, že když zuří ten vlkodlak, takže tady může dělat bordel venku. Takže jdeme třeba tady na dniž, tak pak půjdeme do toho lesa, ale aspoň můžeme zuřit někde, kde to lidem nevadí a moje lidi mě neuvidí. Ježíš, toho jsem se nikdy nevšimla, tady dokonce mají i jakoby sochu. A přímo tam mají dorůstající měsíc, půl měsíc, to máme zrovna jako dneska, že je dorůstající půl měsíc. To je cool, víte, já najdu i novinky. My se jdeme měnit, dobrý, už jí zima nebude. Přitom je podzim, tak sakra, může být zima, sice tam je očividně jako chladno, hodně chladno. My jsme teďka nahatý, nemůžeš být oblečena? Nebudeme získávat určitě naší nadvládu nad tělem kvůli tomu, že takhle aspoň získáme body tady dovednosti a je to mnohem lepší, rovnou tady něco dáme. Vidění ve tmě, to by možná bylo dobrý. Zavití na smyčku, to by bylo, no, dáme zavití na smyčku. A čím víc, tím líp. Já budu tady ničit věci, protože můžu ničit. Nikomu to vadit zrovna nebude, což je cool. Doma bych zrovna nechtěla ničit tady nábytek, to si budem, nechce tohle vidět, jak to někdo poničí. Právě mi přišlo dost divný, že naše Kassandra je smutná, že někdo zemřel. A já si říkám, sakra, kdo mohl zemřít, že zoznala. On jí zemřel pán, který párkrát hlídal. Tak to je hezký, že jí dal vědět. Ale, já si však. Dokonalá reputace, o, tak to je moc hezký. Já teda se opět zkouším tady Vendovi říct, teda jako, aby mě pochopil jako vlkodlak, tak doufám, že to teďka vyjde, protože by to bylo jako, konečně jako fajn. Někoho přesvědčila, že vlkodlaci jsou fajn, takže by mě konečně přijal jako vlkodlaka, využít své diplomatické schopnosti a udělejte z nějaké smínka vlkodlačího spojence. To znamená co, že ho proměním ve vlkodlaka nebo ne? Protože to bych jako byla nerada. Ne, zkusíme to, pokud, víte co, já si to uložím teďka a pokud to bude tím, že ho chci proměnit, což si myslím, že ne, ale kdyby náhodou, tak to ukládat nebudu, ten poslední bod. Takže zkusíme mu navrhnout, jestli bude, ježiš, to je cool. Jsem ráda, že to konečně vyšlo, tyjo. Tři díly a máme to v kapse. Jo, vyšlo to, fajn. Očividně, super, jsme parťáci. Rovnou tady k tomu jim napsali vlkodlačí diplomacie, mohl by mít vztah Simíku a vlkodlaku zářenou budoucnost? Já si myslím, že jo, protože právě tady jeden pár máme a zatím je to vychází. Zvládli jsme to, očividně už tady nemáme jako něco s vlkodlakem, jenom probírat život vlkodlaka. Což samozřejmě budu dělat hodně často, protože nechci, aby to bylo teda špatný. A říkám si teda, že bychom si pořídili druhý dítě. Chci to riskovat? Možná, jo. Ale kde to uděláme? Pokusit se dítě ve sprše. Předtím to myslím, že bylo v posledě, tak teďka to bude ve sprše. Budeme dvojnásobný rodičem. Dcera je teďka jako dítě, teoreticky můžeme u ní, já nevím, pokud jste hráli Simíky, jo, tak u ní samozřejmě můžeme získávat větší dovednost čemkoliv tady, jenže je blbý, že ono se to pak jako pak zase zresetuje, což je úplně trošku zbytečný, nechápu proč se to zresetuje, ale je to jakoby škoda, no, co si budem. Takže na dítě zaděláváme, říkám si, že tady tu ložnici bych mohla trošku vylepšit, aby to bylo takový jako barevnější, plnější a tak, takže na tuhle místnost budeme předělávat někdy, asi možná pak po tomhle dílu si ji předělám, protože to bude trošku na delší lokty, že nevím, jakou bych ještě chtěla. Začíná nám zima, takže teoreticky se nám dítě narodí v zimě, ještě. Očividně táta je nějaký přepálený, mi přijde. Miloval jsem se s vlkodlakem, skvělý. Já si myslím, že to si řekne každý. Začíná být spálený, tak ho trošku schladíme, dáme si bublinkovou folii, bublinkovou vanu a uděláme si těhotenství test, protože mě zajímá, jestli budeme jíst za dva, či nebudeme jíst za dva. A jíst za dva, jo! Rovnou tady říct taťkovi,
že budeme rodičové po druhý. Reakce vypadá, že fajn, aspoň, že se nebojí. To by mě zajímalo, zda se vám někdy povedlo v Simíkách, pokud to hráli, což si můžete zahrát kdykoliv. Jestli ten partner z toho byl vystrašený, já myslím, že se mi to jednou povedlo, úplně jakože, co budem dělat, ale bylo to cool. To se taková jiná reakce než vždycky, mám radost. Teda samozřejmě vždycky by to měla být radostná zpráva, ale je fajn, že tam jsou i někdy jiný reakce. Možná bychom to měli říct i naší dceři, že jako sama nebude, protože myslím si, že se mi i jednou povedlo, že to dítě jako nebylo rádo, že bude mít sourozence, což mě celkem jako překvapilo, když jsem to tam viděla poprvé a bylo to takový jako fakt divný. Ale fakt jako ty některý sourozence nemají rádi ty svý sourozence, který mají být jako ženový, chápeme se. Dobrý, naše Cassandra z toho má radost, sakra, teďka začínám přemýšlet, co dáme tomu dalšímu dítěti za jméno, protože to bude celkem zase oříšek. Tím pádem si říkám, že bychom to tady měli upravit trošku pro větší rodinu, máme tady jenom dva pokoje, což není asi moc dobrý, protože zda to bude holka, tak by potřebovala větší pokoj, aby byla s tamtou, a zároveň, kdyby to byl kluk, tak potřebuje už jiný pokoj. Právě se mi zase makanda pro mě ve vlkodlaka, což je celkem vtipný, že těhotný vlkodlak už trošku tak jako vypadá. A právě dcera obejmula a je úplně z toho nadšená, že vlkodlaci jsou naprosto super, což je skvělý. Že aspoň takhle, jakože cool, že máme posily v rodině. My jsme se právě naučili, že se můžeme přeměnit. Počkat, teďka to mě jako zajímá. Pro mě, fakt jsme se to naučili, jo. super. Spod jsme se to naučili, sice jsme ještě jako úplník neměli, což jako vůbec nevadí, ale po několikátém proměnění, tak se už můžete teda, jsme se to naučili, což cool. Makanda, jo, už vypadá, že je těhotná. Trošku. Malá Cassandra přišla teďka z prvního dne ze školy a dostala zase školní projekt. Tohle je cool, že fakt jakoby přidali. Zároveň, že rodiče vám s tím můžou pomoct. Nevím absolutně, co to bude. Vím, že jsme dělali snad už někdy nějakou planety, soustavu planet, že nějak snad pak nějakou raketu nebo něco takového. A momentálně, kdyby tam bylo něco takového, tak je super, že zrovna táta v tom pracuje, tak by aspoň pomohl. Rovnou jí pomůže i mamka, a když jsou, celá rodina bude pomáhat. Momentálně děláme nějaký hrát, nebo aspoň to tak zatím vypadá. Ježiš, to vypadá? Tak to je mrtě hezký, to si někam schovám pak, tyjo. Prohlédnout si projekt, fakt to vypadá mega hezky. Rovnou si to schovám, pak si to budu muset někam vystavit, protože je to fakt mega hezký. My zatím budeme rodit, zatím jsme třetí trimestr, dobrý, tak ještě půl dne vydržíme. Já bych chtěla, aby se to narodilo v dalším díle, protože se chci nechat překvapit, co to bude. Takhle na závěr, nevím, jak dlouhý to bude, ale na závěr se jdem proměnit a strašně mě zajímá, jak bude vypadat tím břichem jako vlkodlak. Čtvrtá úroveň, tak je super, že jsme se dostali i dál a jo, vypadá to fakt divně. Možná nemůžeš být jako komplety jako nahá, jestli jo, tak divný lidi. Rovnou jí dáme i nějaký bod, my si to rovnou i přečteme, co tam je, protože to je zase pro mě nový, že jo, takže mám tady. Zatím to vypadá velmi zajímavě, takže si to necháme na příště, do příště se rozhodnu, co dáme, ale super, a tady máme vlkodlačí makandu, jak je těhotná, super. Říkala jsem si, my se furt bojíme tý tmy, jo, a mě to celkem ne, že by mě štvalo, ale mrzí mě, že se jakoby bojíte, že já bych si tady našla strachofuč, koupíme to, aby jsme vypili náš lektvar a vlastně nebudeme se bát strachovuč, vypít strach z temnoty, strach ze smrti, strach z neplněných. Takže z temnoty, sice my jsme v temnotě, ale aspoň se už nebudeme bát, protože my jsme jí to trošku tak přivodili při tom, jaký fortuna šeli na začátku ty mimozemštění a pak jsme se chtěli stát upír, no, takový složitější. Ale vypili jsme to, vidíme, zda to pomůže. Já mám 14 zásilek, to pak otevřem. Možná mám toho tady strašně hodně, možná bych to měla trošku, no, pročistit, co si budem. Já doufám, že se vám to líbil. Ještě tak. Cool. Líbilo, příště se dozvíme, co se nám narodí a budeme muset vymyslet jméno.
a jako přímě nevím, co to bude, ale uvidíme. Já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme teda u dalšího dílu. Mějte se krásně a čus.